Pane Pitáku, především první půle byla hodně opatrná, byla to stanovená taktika, nebo to vyplynulo z důležitosti dnešního zápasu? Tak asi spíš vyplynulo, protože jsme chtěli být daleko aktivnější, ale nedařilo se nám na balónu, neměli jsme pohyb, chyběla lepší nabídka, odskakovalo nám to, takže spíš to plynulo asi z nějaký nervozity. Slavie nejproduktivnější celek ženské ligy. Co všechno dnes hrálo roli, že se vám nepodařilo střelit ani jednu branku? No, nevytvářeli jsme si tolik šancí, nebyli jsme nebezpeční, měli jsme tam vlastně možná 100% šanci, jsme měli jednu, tam MJ bohužel trefila břevno, ale pár nadějných situací, ale bohužel jsme to nedotáhli, ale chyběla nám jakoby větší kvalita směrem dopředu dneska. Cítil jste možná i nervozitu? Jo, tak u holek tohle občas je, no, že to na ně prostě dolehne ten zápas, ale je to škoda, no, je to škoda, že jsme nepředvedli to, co umíme, ale ještě 6 zápasů, tak věřím, že se to ještě otočí. Hrálo se sice na Letné, přesto ta kulisa dnes tady byla skvělá, užil jste si to alespoň po téhle stránce? No, moc neužil, protože jsme prohráli, ale pro ten ženský fotbal je super, že přišlo tolik lidí a má to úplně jinou atmosféru a víc takových zápasů. Působíte už jen v prvním roce, jak moc se třeba dají předávat zkušenosti ligového fotbalisty, jaký jste byl vy, v čem je to třeba zase nejvíc jiné? Tak jiné, tak asi nejvíc ta psychika u holek hraje roli, ale jinak si myslím, že to není zase takový rozdíl a asi ta psychika. No. Děkuju za rozhovor. Není zážitek.